Počasí dnes vypadá mnohem hůř než včera. Skoro nepřetržitě je zataženo, mraky se nerozpadají, nad hřebenem jsou velké černé mraky. Před startem na nás spadne pár kapek. Moc tomu nevěřím, proto se rozhodnu zkusit tréninkový task. Task se otvírá až ve 13:30, takže nikam nespěchám a startuji až v 1. U startu vytočím, ale stoupák končí, takže musím letět 2,5 km od startu, tam vytočit, vrátit se do startovní kružnice a pak teprve vyrazit. Většina závodníků se na to vykašlala a letěla rovnou bez čekání. Podle hřebene to jde dobře, ale vzhledem k množství oblačnosti to chce nepohrnout ničím a když to jde, tak dobírat výšku. Když pinknu druhý otočňák na konci hřebene, tak se kousek vracím a trpělivě naberu až do základny. Pak teprve vyrážím do rovin k třetímu otočňáku. Deset kilometrů uletím téměř rovným letem, pinknu a letím zpátky k hřebeni. Bez aspoň jednoho stoupáku se zpátky nicméně vrátit nejde. Tak nějakých 500 metrů nad zemí trpělivě jsme 20 minut čudlám hůlky. Je tam Telegram skupina na svozy, tak zkus to, prej nějaký svozy budou zajištěný za mírný poplatek na benzín, prej. Jo, to jsem slyšel, když jsem se ptal, jestli náhodou někdo neletí nebo někdo už není zpátky, nebo tak prostě. Odměnou mi je klidný, široký, asi dvojkový stoupák, což v dnešních podmínkách rozhodně beru jako odměnu. Tak jsem teďko na mistrovství České republiky v Sopotu v Bulharsku a zítra začínají závody. Dneska byl zkušební task. Počasí vypadalo mnohem hůř než včera, vlastně celý den je zataženo, jenom občas prokoukne sluníčko, ale je to víceméně jasná deka, takže se letí se docela dobře. Přemýšlel jsem ráno, že si poletím jen tak na volno, ale moc jsem tomu nevěřil, tak jsem si říkal, tak zkusím ten tréninkový task. A nakonec to šlo dobře. Tréninkový task byl po hřebeni, potom pendl do rovin a potom zase zpátky k hřebeni, zpátky na start, na druhou stranu od startu a zase zpátky na start. A po hřebeni to šlo dobře, potom ten pendl do rovin, jak jsem doletěl skoro jenom na klouzák, jakoby bylo to asi 10 kilometrů, tak jsem letěl rovně, pak jsem asi 5 letěl zase zpátky, zase rovně. Nabral jsem si u kopce, co to šlo, asi 2,2 dneska a pak jsem vlastně si to pinknul bez nějakého točení. Zpátky k hřebení bych to nicméně nedotlačil, takže jsem musel si přitočit. Šudlal jsem tam, 4 hodiny, 20 minut, jsem tam šudlal nějaký nuly, pořád jsem byl 850, 950, asi 400-500 metrů nad zemí. A nakonec jsem si vysloužil trpělivostí hezký stoupák, asi 2,5, pak se z ní trochu začal vypadávat, ale zvedla mě zase do rozumné provozní hladiny, takže jsem se pohodlně vrátil na start. Teďko máme pendl asi, 10 kiláků za start a pak 10 kiláků zpátky. Teďko to mám po větru, tak to letí dobře, zpátky to bude trochu těžší, tak si musím nechat rezervu, ale taky nesmím moc se courat, protože za mnou začíná docela fest pršet, se mi zdá. Takže se nesmím moc sourat, no, a abych to dotlačil do toho cíle. Vracím se zpátky k lanovce a čeká mě poslední otočňák na druhé straně od startu. Je spojen s drobnou komplikací. Je těsně vedle prostoru. Cestou tam to ještě jde. Prostor je do 1520, mám asi 1600 a případně bych ho mohl nadletět. A když otočňák pinknu, tak už nadletět nejde a musím se procpat mezi zalesněným hřebenem a prostorem asi ve 100 metrů širokém korytu. Přemýšlím, jestli letět dál za otočňák a tam zkusit vytočit, ale nakonec volím závodnické řešení a rozhoduji se to tou škvírou zkusit procpat. Potřebný klouzák do cíle mi to ukazuje nejdřív 13:1, pak 11:1, nakonec asi 8:1. Všechno se už komplet zastínilo, nad přistávačkou prší, ale já si říkám, že to snad nakonec ještě dám. Ale kilometr před cílem mě to přece jen spláchne.
přistál v Speed Section, těsně před cílem. I tak jsem nadmíru spokojen. Většina pilotů se na task vykašlala, minimálně v tom smyslu, že vyrazili před otevřením závodního okna. Ale i tak jich naprostá většina popadala po trati a do cíle doletěli snad jen 2 piloti, takže mě těsně nedoletěný task nemusím mrzet.